Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Kingdom New Lands. A já jsem poslední, 27. díl, myslím, že natáčel tak před 14 dny. Takže, možná už 3 týdny dokonce. Takže vůbec nevím, co se děje. Nebo respektive, teď už jako vím, zrekapituloval jsem si to, podíval jsem se na tu poslední epizodu částečně, protože ona ještě není připravená, takže jenom tak jako útržky. A my jsme zničili portál vpravo a jde na nás vlna vlevo, což jako úplně není takový jako stav ideální. A no, bude to zajímavé. Jo, hoši. Vidíte to? To je to, že já jsem... Že já zase nevím, co se všechno dělo, co jsem všechno dělal a jak to tady vypadá. Byť člověk si jaký mohl třeba zahrát, že jo, předtím než... A ono, jak tohle chce člověk hrát předem, že jo, to bych pak se posunul dál, já to chci, aby to šlo přímo po sobě, aby to navazovalo všechno, nevadí. Dobře, vpravo je loď, to víme, už vím, to jsem viděl od začátku přece, že jo. To bylo jenom pro dramatický efekt, jsme tady 29 dní jsme tady trávili dobýváním levé strany. To bylo všechno? 30? To bylo asi všechno, hele. No teda všechno, vlastně on ten temný měsíc, nebo krvavý měsíc zůstává i po vlastně i ve dne. Že jo, po zničení portálu. Jo. No. Takže nikdo nevyleze, nikdo nejde lovit, nikdo, ani bankéř nevyleze. Ježiš, tam, já tam furt nebudu chodit pro ty zlaťáky. Bankéř taky nevylezl. Lidi by to možná chtělo nějaký naverbovat, asi. Kde se bojuje, to nevím. Už vím. Do prkínka. Ha! Zabili! My jsme ho zabili! Zabte je! Tak to bylo docela, ale jako zase na druhou stranu dobrý, hele. Musím říct. Luk tam nechal jeden. Ha! No. A... Počkej, my jsme zničili tenhle teprve, nebo jsme zničili už nějaký další portál? Víte co, já bych potřeboval ještě tu, zaplatit si tu svatyni na ty lučišníky. Abychom se ubránili, protože teďka to bude docela hardcore. Teď to bude docela asi náročný, se tady bránit těm útokům. A žerem se? Já se potřebuji podívat, protože vůbec zase samozřejmě nevím, kolik těch portálů mi tady vpravo zbývá. Já mám takový pocit, že ještě jeden tam zbývá. Nějaký neblahý, zlý tušení. Ten mu to vzal do pr... Tady člověk ztrácí čas takovýma blbostma. Já mám nějaký neblahý tušení, že tam ještě jeden. Ještě jeden se tam skrývá, ještě jeden bude muset zničit. A ještě... Tady skáče. Já chci jet ale dál. Raz, dva, tři, vemte si to. Vodete celá armáda, tak nic, tak jedeme pryč. Sakra. Přijďte, jak to, že tam je celá armáda? Jak to může být celá... Jeď, šlapni na to, koni. Rip ve sníčení. No. Jo, tak teďka si zapni louči, tlačítko ve spodu. Nezapomeň vyměnit baterky. I když teda, pokud se nepletu, tak v angličtině, nebo respektive v Anglii, jako v anglický angličtině se řekne baterka, nebo se říká baterka torch, což je taky louče, takže... Nevím, co jsem tím chtěl říct, ale je to tak. Dobrý, tak to jsme se nepodívali vůbec napravo. Takže jsem strávil celý den tím, že jsem jel tam a pak zase zpátky, aniž bych něco zjistil. Excelenty.
Magnifik. Lidi taky nemáme. Přišel jsem opět o 6 zlaťáků vlastně, protože ten měl 2 zlaťáky. Katapult přežil, to je fajn. Tady to taky vypadá, že by to mohlo být v klidu. To se ani nedostávají k těm hradbám. Ti lučištíci jsou už tak zkušený, že... Hele, ty, co kdybychom tady postavili další zeď? To by nebyl úplně blbej nápad, nemyslíte? To by byl blbej nápad, já jsem blb... Nedávej mi to, když ti to dávám! K čemu mi to bude? Ty blbče, teď jsme přišli o zlaťák. To je vůl. No, ale nebude to lepší, protože tady není věž žádná, že jo? I když zase na druhou stranu je to lepší v tom, protože stejně tohle prostě i z věží to bychom to neubránili proti nějakým obrovským útoku, že jo? To je jasný. A pak už tady zbývá jenom tohle. To je... Takže to chce ještě jednu linii obrany. Tak jako tak. Mně jde spíš o to, že přijdem o ten katapult, no. To je ta, jaksi... horší část. Hele, my máme docela dost lovců. Kde jsme to nabrali, tolik lovců? Počkej. Co je s tou lodí? Tyjo, já úplně zapomněl na loď. Loď! Ona ještě není hotová, co určitě. Vůbec není hotová. Ani podpalubí není hotový. Ani kýl není hotovej. Myslíte, že to stihne? Za noc. Za den. My nemáme stavaře. Dejte mi prachy. Máte někdo prachy? No, 2, to se teda... Tady je lovců. A jenom tady... Tenhle má peníze. Oh. Z ničeho nic začne hrát takováhle hudba. Já potřebuji naverbovat lidi. Otázka je, proč jedu verbovat teď, když bude v noc? Je dobrá otázka. Nevím, jedem dál. Hele, tady jsou lidi, není zas tak daleko. Ty blbče, máš to na druhý To není... On zlaťáky asi nebere, co? Ten bere jenom vesničanky. Vesničany. Či budete platit hotově nebo vesničanama? Ale vy jsou rychlejší než ta lítející potvora. Vem si koně vem si. Tady, nebo... Tady. Jelena si vem. Oši, běžte, utíkejte, doufám, že umíte běhat dlouho, vytrvale, že jste vytrvalostní běžci. Protože to budete asi potřebovat. Blížíme se k lodi. Ale potřebuju, chlapci, stavaři. Loď už je víceméně skoro. Jednak potřebuju na dostavení lodi. Ty bláho, ono, kdyby měla dostatek času ten lítající šmejt, tak je dohoní. Já mám takový neblahý pocit, aby je nedohonil. Těsně před tou hradbou tady. Nice, dobře ty. Těsně před hradbou prostě. Chudáci. 32. Ty debil! To je idiot! To je vůl! To svět neviděl. Ty vole. Co to bylo? No ty bláho, to nevymyslíš.
Počkej. Naval prachy. Kde je stava? Bankéři! Na čem? Dělej! Naval prachy. Stačí. Vlna! My to musíme tady dostavět, ale my jsme to tady nedostavili. To bylo docela nebezpečné. No, to je hezký, že mi to dáváš, ale dej to sem. Kde máme stavaře nějaký? Stavíte? Stavte, oni nestaví. Myslíte, že to má cenu teďka ještě, když vyšla nějaká vlna, evidentně? Otázka, jestli vyšla zleva nebo zprava. Ale můžeme vědět. Ježíš, kolik toho ještě potřebuješ? Lodi blbá! Jenom to nejnutnější, aby to plavalo. Nepotřebujeme nějaký special vychytávky. Teď ho zabijou, protože vyšla už vlna, ne? Ještě, ježíš, kolik toho chce těch peněz? Dělej, stav, musíš stavět. Já ti budu říkat, až půjdou. Zatím dobrý, stav. Nikdo nejde. Já se jdu radši schovat. Hlavně nemám žádný peníze, což je teda bombastický. Možná bych se mohl podívat na pravou stranu. Tady teda ještě prubnout nějaký ty lovce. Ale navalte to. Oh, krvavý měsíc. Dejte to sem. Vy toho moc nemáte. Vlastně tady moc je přelovcováno. Je tady moc lovců, málo králíků. Je vždycky tak. Buď je moc králíků a málo lovců, nebo moc lovců a málo králíků. A pak je úplně nejhorší případ, kdy nemáte žádný lovce a žádný králíky. Ale už máme zase peněženku na půlce. Ještě jdu vybrat pravou stranu. Jestli tam náhodou něco nemají. Ty dva se tam nahoře nudí. Ty tam určitě celý den hrajou karty nebo něco. Mě zajímalo, odkaď půjdou. Mě teda zajímalo, odkaď půjdou. Už to víme. Už mě to nezajímá. Už to nechci vědět. Připravte se! Posilte pravý křídlo. Moc brzo. Palte na lítající bestie. Obě tam jsou. Zdičí. Pojď sem, pojď, já tě nalákám, já tě budu kajtovat. Zabila by oba stavaře. Katapult je v háji. A je tam obrovská bestie. Obrovský dvě bestie. Dobře, my jsme asi... katapult ještě žije. Au. Katapult už je mrtvej. Katapult už je úplně mrtvej. Připravte se. Utíkejte. Oši, rychle, do zbrojnice. Já vám tady nakoupím luky a šípy. Oši, pojďte hodem. Dělejte, vyzbrojte se. Tady už to taky probourali. To tam ještě opravoval blbec. Neopravuj to, je to marný. Pál. Pál teda ty vobry. Ty prťavý jsou k ničemu. Jo. To asi nepřežijeme, hele, úplně. Au. Ani jednoho ještě nezničili. To je docela blbé, ale. To je 7-8 ran. Au. 7-8 ran je je pozdí. Blbci, kdybyste se otočili a zautočili, tam pomohli, tak jsme přežili. Kde jsou? Daj jako vrazil pěstí. Zab ho, Legolasy! To fakt zabil. Ty to tak stojí, ale neví, co se děje. Ale obr, mrtvej. OK, jdeme vyzbrojovat.
Berte peníze. Tebe. A jsme bez peněz. Ještě tady na verbu lidi tady budou určitě. Jop. Ježíš, tady je lidi. Ještě ty lidi. A už je zase večer, ty blávo. Já bych potřeboval co nejrychleji všechno opravit a vyslat útok. Hele, nechceš mi dát ještě jednou? Parchante, drž grešle. Tady. Spolehám na vás, pánové. Tak nic. Co vy? No, to je dobrý. Dělej, další. Tady se vybírají peníze, zastav se. Mohlo to být horší. Ale mohlo to být taky lepší. Třeba náhodou ještě někdo něco najdete, když to říkám. Oni vždycky tam mají nějaký ještě jeden zlaťák schovaný někde v té kapsi. Parchanti a tváří se jako že ne, ale jo. Tak, postavíme katapult. Katapult musíme potřebovat. Ještě si myslím. Ještě asi jo. Tak, pau, kde jste to vzali? Ty to tady ještě stavět nebudeme. Co? Už tady. Problém je, že oni nám vždycky sejmou ten katapult. No. Kdybychom měli katapult. Kdybychom měli katapultu a mohli jsme ho přesouvat nějak. Musím zaplatit tu vlnu teďka. Dej to sem. Protože evidentně portál je ještě vpravo. Útok. A víte, proč se to taky nepovedlo? Nebo proč to takhle dopadlo tak jako blbě? Protože jsme neměli zaplacenou tu svatyni! Hoši, peníze. Nemáte nikdo peníze? Nemáte peníze? Proč nemáte peníze? 2, 3. Dobrý. Musíme jít zaplatit tu svatyni ještě před tím útokem. To snad stihneme. My tam máme portál, ne? Ta loď už je skoro dokončená. Já se s tím tak seru neskutečně. Tak zbytečně dlouho. Tak. Pojďme. Ještě zaplatíme tady. Vidláky tady jsou, že jo? Ty by mohli dojít. Tak. My tam snad stihneme dojít. Jedna věž. Teda jedna svatyně. A hnedka by měla být druhá, ne? Je to hnedka za ní? Musíme se nažrat. To už bychom nestíhali. Hlavně, kdyby jsme tam narazili na nějakou vlnu, tak to by bylo docela nepříjemné. Tady je. Super. Jedna. A jenom dva. Tak dobrý. Tak aspoň dva. Aspoň dva plamínky. Lepší než nic. Dva plamínky jsou lepší jak jeden. No. My uslyšíme zvukový signál, pokud se jim podaří zničit ten portál. A budeme vědět. Co ovšem nevím je to, jestli to je poslední portál, nebo jestli tam ještě nějaký. Já tipuju poslední.
A můžeme na to vsadit náš let's play tady. Můžeme na to vsadit náš let's play. A to tak, že jakmile oni zničí portál, tak my přežijeme měsíc a vyšleme loď. Sadíme na to náš let's play. No, to by bylo zajímavý. Mám já tady ještě nějaký volný lidi? Nemám, co? Wow, peněz máme dost. Ne, zničeno. Výborně. Problém je teda tohle ovšem. To musíme dostavět. Honem, dostavte to. Musíme mít tři linie obrany aspoň. Aspoň tři. To jsem měl dostavit taky ještě. Ale oni to... Už to vyšlo. Oni by to měli stihnout, než vyjde vlna. Takže to je bez problému. Snad tohle tady hold bohužel asi nestihneme. Otázka je, kolik zbylo z naší armády. A kolik se jich hlavně dostane zpátky. To je ta... No počkej, pokud to byl poslední portál, tak útok přijde zleva. Aha. Pokud to byl poslední portál, útok přijde zleva. Teď si tak říkám, jestli nepostavit už tady portál. Postavíme tady portál. Protože já věřím tomu, že útok přijde zleva, ne zprava. Kde jsou naši? Tady jsou. Dobrý. Je vám někdo v patách? Padá to, že ne. Tak dobře, tak jedem doleva. Jedem doleva a tam nás čeká zase útok, anebo nás čeká zničená osada. Jedno z toho. Jedno nebo druhé. Škoda, že tady není nějaký zvukový signál, který by vám řekl, když jste takhle pryč a nevidíte to, který by vám řekl, jestli útočí na tu vaši osadu. Jestli už probíhá útok. Jaká fanfára nebo něco jako, jaký zvon bící na poplach. Dík. Hele, jednoho lučišníka. Nažer se, tam je tráva. Taková sice nic moc, ale lepší než nic. A jednoho stavaře. Tady nic neprobíhá. Zatím. To přijde asi. To asi přijde. Škoda, že já už nemám postavenou tu loď. To je škoda. To jsem mohl už vyjet. A být na cestě. No, každopádně zbytek uvidíme asi příště. Ne asi, ale určitě. Já mám zase peněz, že nevím, co s nima. Že mi zase přepadávají. No, já budu za chvilku vědět, co s nima, protože je utratím asi všechny. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Heroic Kingdom New Lands. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.